Doufám, že vidíte můj první slide. Já musím říct, já jsem nesmírně rád, že jsem tady s vámi. Jako pro mě to je živá voda, jak jsem někde řekl, že celé to prostředí kolem mladých lidí, kolem ERC v České republice, s kterými se snažím pracovat, velice jste mi potěšila tím citátem, který je už téměř 10 let starý a který jako docela charakterizuje tu obtíž, kterou tady máme. No, je to radost vás poslouchat a jako být tady s vámi, opravdu. Vzpomínám na tu, že jo, já jsem trošku posunutý svou zkušeností o těch 20-25 let, ale je to velmi podobné a moc rád bych se do té diskuze zapojil, ale zdržoval bych. Takže já budu mluvit o trošku o těch grantech, jako, ale budu o nich mluvit možná nejenom technicky, že bych říkal nějaké rady, a to, k tomu se můžeme dostat později, anebo se k tomu můžeme dostat na těch našich workshopy, které pořádáme. Pořádáme je teď online, takže to se tam může zapojit dokonce ze zahraničí. Ale s těmi granty, ono to je taková jako dvousečná věc, protože ta věda se nám někdy prezentuje jako takový kolotoč, jako granty, články, prezentace na konferencích, různá jednání a tak dále, pořád dokola. Tohleto věda pro mě není, aspoň nepoctivá věda. Ta podstata vědy spočívá v něčem jiným. A já se pokusím tyhle ty věci trošku spojit. Takže řekněme, co to vlastně je ta poctivá věda a jak se k ní dostaneme, co to znamená býti vědce. Já bych tady dovolil použít jeden citát, omlouvám se, že moje slajdy budou prostě česko-anglické, ale nepřekládal jsem některé citáty, kterých nevím, že by měli český překlad, anebo některé věci, které jsem obsal od někud, řekněme, v pracovních programů ERC, tak jsem mi nechtěl dávat do češtiny. Takže tohle je od jednoho slavného, velice slavného matematika, fyzika z počátku minulého století a on se k tomu moc krásně vyjádřil, v příležitosti toho, že když dostal nějakou cenu. A říkal, že vědec nekoná tu svoji práci, protože ho někdo najal, nebo protože by to pro něj bylo zaměstnání, ale protože delights in it. A protože ta příroda je beautiful. To je ten důvod. A říká, to je ta základní podstata vědy. A samozřejmě věda má aplikace nepochybně naprosto zásadní a je na nich, na vědě je spousta těch vlastně věcí, které se pak dostanou do praxe jako opřena, ale věda nemůže být utilitární. Kdyby byla utilitární, tak to už nebude věda. A to je ten základ, protože býti vědcem si myslím není zaměstnání, ale je to povolání. My v češtině máme ten trošku problém, ono to je trošku i ve světě, že se ztrácí význam slov. Ale povolání to je takové krásné slovo, protože povolání si člověk nevolí sám. K povolání je povolán. To je trpné. Ano. Čili my jsme vědci, protože prostě nějak nám nic jiného nezbývá. Je v nás takový nějaký červíček, který v nás pořád hlodá, že říkáme, no tak já vlastně nějak nic jiného nemůžu dělat. Prostě jsem vědec. Je to jakási moje povinnost. No a jak s tím souvisí ty granty? No právě, když bychom to vzali jako ten kolotoč toho, co jsem říkal předtím, to znamená granty, články, vystoupení, granty, články, citace, vystoupení, rychle, tak tohleto, prosím, se míjí s tou podstatou. A stává se nám to nikoli v povoláním, ale stává se nám to jako vocation anglicky, že jo? Ale stává se nám to profesí. Ta profese je taky nutná do jisté míry, ale jenom do jisté míry. Nesmí se ztratit ta podstata. No a ERC, to znamená Evropská výzkumná rada, ta vznikla kdysi dávno tím, že se ukázalo, že ten vlévání peněz do utilitárních programů, který se určí dopředu, co má se dělat a co se nemá dělat, je velice neefektivní a evropská věda zaostává. Tak se zrodila myšlenka dát iniciativu vědců. A vznikl takový slogan Bottom-up Investigation-Driven Frontier Research. Co to znamená iniciativu vědcům a vlastně stavět to ze spoda? No, ta myšlenka byla pokusit se podpořit a maximálně, s maximální možností
vychovávat lídry té evropské vědy. Na to je špatné české slovo, že jo? By nevypadalo dobře. Takže ty, kteří tu vědu povedou, ale co to znamená vést? A tady zase je takové, mnohokrát jsem se s tím setkal v té minulosti, i za těch posledních 10 let, které tady byly zmíněny, to je moje práce pro žadatele o ERC v Česku. Prosím, vést neznamená jakousi elitární skupinu lidí, která má nějaké super podmínky. To je ta nejhorší dřina, která může být, protože ti, co vedou, tak na sebe, prosím, berou tu největší zodpovědnost. Berou na sebe zodpovědnost za všechny ty ostatní, které vedou. To je obrovské břemeno. Ten, kdo to zkusil, tak ví. Ten, kdo to neskusil, tak neví, o čem mluví, když o tom mluví. No a k tomu si ale můžeme říct, no dobře, když je to takhle, ale jak to je teda s tím, že vlastně ta věda se nám stává, a to nemluvím vůbec o Česku, jako to je celosvětově, stále více a více jakýmsi takovým podivným biznisem. Jako takovou jako soutěží a honbou za uznáním, a ať už osobně nebo institucionálně. Já se k tomu pak vyjádřím na konci, protože my to uznání potřebujeme. To potřebujeme ke své práci. Ale to zase nemůže být ten základní motiv. Ten základní motiv jsme tam měli na začátku. No a tady je strašně důležitá věc. Evropská výzkumná rada, už jste se o to mnozí určitě nějakým způsobem otřeli, nebo jste o tom něco četli, nebo víte, nebo jste to i zkusili. Prosím, ten celý program se jmenoval Myšlenky. Kdysi. A to je proto, že je založena na myšlenkách. A zásadně uvědomit si, že když bychom chtěli žádat o ERC grant a dělali bychom to pořádně. Kdysi měl jsem to štěstí, když jsem vycestoval venku, tak jsem se setkal s lidmi, kteří mi řekli, you must do it right. A to jsem pak některých vzácných lidí potkali doma. A to je přesně ono. Když se to dělá poctivě a pořádně, tak i když ten ERC grant nakonec nedostaneme, protože soutěžíme opravdu s tou největší elitou, která ve světě existuje, tak z toho je obrovský zisk. Protože postavit dobrý ERC grant znamená opravdu velmi, velmi přemýšlet o sobě. A přemýšlet o sobě v tom smyslu, kam mám věnovat ten svůj čas, který mám před sebou. Ten čas je nevratný. Čili má velice dobrý smysl přemýšlet o tom, čemu budu věnovat 10 let svého profesního života. Když to vezme jako utilitárně, což se bohužel u nás často bere a lidé řeknou, no tak to je nějaké cvičení v psaní, to, co děláme, to je prosím naprostý nesmysl. To může říct jenom člověk, který opravdu vůbec nerozumí tomu, co znamená věda a nerozumí tomu, co znamená podat ERC grant. No, jenom velice kratičce, nebudu tady mluvit o ERC mnoho, jenom základní kategorie pro ty, kteří to neznají a s náma se ještě třeba nepotkali nebo s někým jiným se nepotkali. Prosím, tam jsou 3 základní kategorie, starting granty, consolidator a advanced granty. A o ERC, jako na rozdíl od mnoha jiných příkladů i u nás doma, se prosím ta slova myslí vážně. Čili řekne starting, co to znamená? To je určeno těm, kteří opravdu začínají budovat svůj směr výzkumu naprosto nezávislý na svých různých prostě hostitelích a lidech, který je vedli k PhD a tak dále a tak dále. Začínají být nezávislí. Konsolidátor ti už nezávislý musí být a ti vlastně cílem je podpořit ty, kteří už tu skupinu dávají dohromady, kteří už vlastně jistým způsobem mají, ale chtějí etablovat jako vědeckou školu ve světovém měřítku. Advanced to jsou ti lídři, to jsou ti, kteří už vedou. Ano? No a ten horizont prostě nemá smysl porovnávat s ničím jiným, než s tím nejlepším, co ve světě je. Jinak to v ERC prostě nejde. No, co je naprosto unikátní v ERC, protože ten program je, jak už jsem řekl, o myšlenkách a o těžkých problémech, o tom podívat se za obzor toho, co se teď ví. No, když se díváme na obzor, tak nemůžeme plánovat výsledky. To je naprosto jasné. Ten, kdo z vás má zkušenosti s řadou českých agentur, tak ví, že jaký je to kolosální rozdíl, protože
Tady prostě tohle to nemá smysl. To znamená, žádné deklarace toho, co odevzdám. Musí tam být veliký problém, velice těžký problém, ten problém musí být důležitý a musí být jasná jakýsi náznak cesty, jak k tomu problému jít. To je jasné. No ale nikdo po vás nechce, abyste splnili přesně, co jste napsali do nějakého návrhu. To je naprostý nesmysl z podstaty věci. A v ERC to nikoho nenapadlo nikdy. Nicméně, abyste měli šanci ten grant dostat, tak musí ten návrh být věrohodný tak, aby bylo jasné, že ať z toho vznikne, co vznikne, když se ocitnete na nějaké křižovatce, tak najednou budete muset změnit úplně směr toho výzkumu. Nicméně to bude stejně znamenat, že vznikne něco velmi podstatného, co dosud nebylo. Tak máte šanci ten grant získat. Tak je to myšleno. No a kdybychom to zkrátili, jako když bychom se chtěli ucházet teda o ERC granty, které v tom ideálním případě opravdu k poctivé vědě vedou, tak řekl bych tři slova. Originalita, protože ta myšlenka musí být originální. Musí to být něco, co tady prostě dosud nebylo. Podívat se na něco takovým způsobem, co někoho ještě nenapadlo a musí to být samozřejmě důležité. To, co napíšete, musí být jasné. Co to znamená jasné? Jasně formulovat myšlenky svoje, to je hrozně těžké. Jako já už jsem trošku, řekněme, v pokročilejším věku a jako to se člověk učí celý život. To prostě nikdy nebude umět. A ERC na tom stojí. Čili psaní ERC grantu není důležitý pro ten grant samotný, je důležitý pro vás. Ujasnit si to v hlavě, co vlastně chci dělat a je to dobře, rozumím tomu vlastně, nebo je to jenom takový jako nějaký ještě v mlhách. A lidi, kteří tím opravdu prošli, tak vám to potvrdí, že jim to změnilo pohled na jejich vlastní práci. A konzistence. Prostě dobří lidé kráčejí vyrovnaným krokem. To je krásný výrok, který platí. Jo? A ten grant musí být opravdu, tam se musí kráčet vyrovnaným krokem. To znamená, vy musíte mít kredibilní historii pro to, co navrhujete, a nesmí tam být slabá místa. To neznamená, že musíte mít všechny superlativy ve všech možných směrech. To není pravda. Ale musíte být pravdiví v tom grantu. Nesmíte si na nic hrát. Tak. No, to je obecně o těch grantech a o tom, co je to Evropská výzkumná rada ve veliké zkratce, protože máme málo času, ale v té diskuse k tomu můžeme vrátit. Já bych něco řekl o českém podpoře. Ta existuje. Ta existuje už mnoho let a tady máme rok 2010, jsme začali s Petrou Perutkovou a Fedorovou nyní a Zuzkou Čapkovou později, když Petra došla na mateřskou, prostě dělat informační dny, workshopy a tak dále a tak dále. Existuje celý systém a když se podíváte na webovské stránky technologického centra, tak tam to najde ten systém popsaný. Podobně na Univerzitě Karlově Adela Jiroutková, z toho jsme začali taky už hodně dávno a s oddělením pro vědu, taky s Evropským centrem. Znovu, když se podíváte na stránky, všechno tam máte, máte tam řadu věcí, máte tam zhrnutí, máte tam příručky, takový ve stručnosti, jak psát dobrý grant, jak se v tom orientovat. A kdybyste chtěli vidět, jak vypadá současný stav té podpory u nás, proč něco funguje, proč něco nefunguje a co je potřeba udělat, aby ten stav se mohl vůbec zachovat a rozšířit, tak se podívejte na dokument, který tady je popsán, který je vypracován spolu s Petrou a se Zuzkou. A ten prostě opravdu říká, jaký ten stav je, protože problém je v tom, že, jak tady zmínil v té první části pan kolega, že někdy jsou věci, které existují, ale nějak nejsou legalizovány, tak prosím, tohle ta podpora je z velké části jenom na vůli jaksi dobrovolníků, kteří dělají. A to je špatně. To je velmi špatně. Čili tím prostě je to velmi těžké, protože ti dělají ve svém čase navíc k svojí práci. Tak. No, já bych měl prosbu. Pro všechny z vás, kteří uvažují třeba o tom, že se vrátí zpátky, vrátit se s žádostí o ERC grant podanou nebo eventuálně úspěšnou s tím, že si dohnute s tou přijímací organizací, to je naprosto ideální stav. To neznamená, že to je prostě podmínka.
Vědecká komunita se nesmí dělit na ty, co mají ARC grant, to, co nemají ARC grant. Já bych byl první, který by tomu strašně bojoval a bojuji proti tomu, kdekoliv někdo má takovou tendenci tohleto udělat. Je špatné to přehánění, že jako jenom ti ARC grantisté. Na druhou stranu, ti ARC grantisté jsou opravdu lidé s tou zodpovědností. Takže příprava kvalitního grantu není možná bez dlouhodobého úsilí. Čili prosím vás, když se proto rozhodnete, dejte tomu alespoň rok přemýšlení a práce. Tak, a teď jenom trošičku ještě se vrátím k tomu začátku. To znamená, jak je to s těmi granty a s tou vědou jako takovou. Víte, když se dostaneme do toho kolotoče a necháme se jim ovládnout, tak to tu vědu zničí. A to vidíte, jak ty náznaky vidíte. Všude kolem, říkám, já to vidím za tu svoji, řekněme, v vozovkách kariérovou dráhu, opravdu, že některé věci se nezlepšují ve smyslu kvality recenzních řízení a tak dále a tak dále. No, takže vrátím se k té originalitě. Co to znamená být originální? C.S. Lewise možná znáte, že ho znáte jako spisovatel, on to byl vědec, že jo? Takže, no, a on říká, že originalita vzniká z toho, že cokoliv děláme, tak to uděláme pořádně. Že se nemá nic, jako já si to jenom zkusím. Když se pro něco rozhodnu, tak to mám udělat. A to je přesně ono. Z toho to roste. Není to, že já si řeknu, teď budu originální. To prostě roste z toho, že všechno, co dělám, i když je to kousíček, tak nic neodfláknu. Udělám to pořádně. A tady je citát jednoho slavného matematika, který bohužel zemře mladý. A on prostě říká taky, ta věc není, v matematice často říká, no, definice věta, důkaz, definice věta, důkaz, definice věta, důkaz, to je ta matematika. On říká, ne, není. Matematika je o myšlenkách. O komunikování myšlenek. A to je hrozně těžké. My musíme komunikovat o tom, jak přemýšlíme. A to, co máme produkovat, je porozumění. Nikoliv nějaký formulky a tohle. To je vedlejší, to je jenom prostředek. No. K tomu blíží se nám Vánoce a jako tak možná stojí za to zmínit jednu věc, jako takový ten pragmatický přístup. Samozřejmě peníze potřebujeme. Peníze potřebujeme k té naší práci. Když nás prostě někdo nepodpoří, tak ji těžko budeme dělat. Ale peníze nemohou být étosem toho jednání. Zase jsme s tím začali na začátku. A já si myslím, že hlavní prostě věc, která v té vědě je tajemství. Tajemství a věda se od sebe nedá oddělit. Kdyby neexistovalo tajemství, nemůže existovat věda. A to je strašně důležitá věc. A důležité je mít před tím tajemstvím pokoru. To tajemství a pokora to nejsou zrovna moderní slova, ale řekl bych, v tom ta podstata věci je. A tady je jeden krásný citát jednoho historického fyzika, matematika, který prostě řekl už dávnějc, že se mu zdá, že to celé posouvá od toho zkoumání věci k oslavě osob. A to je nebezpečný posun. V krásné eseji, která se jmenuje Why Mathematics. A podobně těch citátů se dá najít na tohleto téma mnoho slavných matematiků, fyziků, vědců z jiných oborů, že jo, C.S. Lewis byl lingvista, že jo, tak, že říká, že nesmíme milovat to, že my to víme, ale to vědění samotné. To je strašně důležité, protože jinak to je nebezpečné. A to nebezpečí si každý člověk, který se snaží prostě zapojit do toho dění vědeckého, musí být vědom. Protože sám ze zkušenosti znám řadu lidí, kteří byli briliantní vědci, ale nakonec je to zničilo osobnostně a to za to nestojí. Takže, když jsem mluvil o tom tajemství, já bych vám moc všem přál úspěch v té vaší práci a ať se vám daří, ať už jste tady, nebo ať jste v zahraničí, ať se chystáte vrátit, nebo nechystáte. Je strašně dobře, že existuje něco jako CzechPads. Nic takového neexistovalo, když já jsem se vracel. A to je obrovská věc, opravdu. Já jsem strašně vděčný za to, že teď můžu být jeho částečkou, jakýmsi způsobem. A takže na konci bych vám chtěl popřát, ať krásně prožijete to tajemství Vánoc. Protože to je taky tajemství. Děkuju.